Ahoj, já jsem Vojta Růžička a dneska budu navazovat na to, o čem jsem tady už mluvil párkrát minule. To znamená trochu téma toho, co dělám na svém blogu. Kdyby to někoho zajímalo, tak jsou nahrávky ještě z minula o nějakých monetizačních protokolech nebo o tom, jak se ten blog vlastně generuje staticky. A dneska budu mluvit o takových dalších službách, které používám, nějaký externí nástroje, které se budou hodit nejenom pokud máte nějaký blog, ale pokud máte vlastně jakoukoliv stránku na internetu někde, tak hledat, co z toho bude pro vás užitečný. Jedna z takových tradičních věcí, který člověk často chce řešit, je nějaká analytika, to znamená řešit, kolik lidí tam chodí, jak se chovají, sbírat nějaké metriky. A s takovou tradiční vlastně analytikou, jako je třeba Google Analytics, tak je řada problémů. Většinou to funguje tak, že se stáhne nějaký JavaScript, jsou tam nějaký tracking cookies, začne se něco vykonávat, pak se to zase posílá na server. A to třeba nefunguje. Za prvé je to nějaký performance hit, za druhý, pokud člověk ten JavaScript nemá enablovaný, tak to nejede. Pokud má třeba nějaký adblocker, tak ta analytika vůbec nefunguje. To znamená, že když máte třeba technický blog pro programátory a prakticky každý má adblocker, tak vlastně skoro nevíte, co se nám děje, protože přicházíte o většinu těch dat. A nástroj, který tohleto řeší, je vlastně, nebo přístup, který tohleto řeší, je mít tu analytiku nějakým způsobem na serveru. To znamená, nic se neděje na klientu, nic se nestahuje, nic se neposílá zvlášť, ale ten server zvlášť už si to nějak sám trikuje. Takže třeba, jestli znáte Netlify, někdo, a taková jako CDNka, nebo to, kam to vlastně deployuju, umí to řadu zajímavých věcí, doporučuju, tak jedna z těch věcí je, že mají vlastně analytics na serveru, takže nepotřebujete žádný takový ty lišty, souhlasím s trackovacíma cookies, přes celou obrazovku. Je to hodně takový neinvazivní pro toho uživatele. Další věc je nějaký komentářový systém, zase tradičně to funguje. Dřív jsem používal něco jako Discuss, nějaký nástroj třetí strany, kdy se stáhne spousta JavaScriptů, začne se od někud stahovat komentáře, teď ono to tam něco dělá, pak to zase posílá ty data na server a je to docela heavyweight a pomalý, zvlášť, když celý zbytek té stránky je vlastně jenom statický HTML. A ty komentáře, to jsou vlastně jakoby taky statický obsah. Tam ty se jakoby v čase moc nemění. Když já přijdu na tu stránku, tak se mi tam většinou nestane, že pod rukama mi tam 10 lidí dají komentáře. Takže by bylo hezký, kdyby ty komentáře taky dokázaly být statický. A to je přesně, co tady ten nástroj dokáže, že já mám vlastně tu statickou HTML stránku, mám nějaký formulářík, někdo mi tam napíše komentář a ten nástroj to vlastně dokáže odchytit, dokáže to udělat vlastně součástí toho statického HTML, znova to celý přibuildovat a vlastně do toho mýho HTML do těla přibyde ten nový komentář. Takže když mám celý staticky generovaný stránky, což je vlastně to nejrychlejší, co může být, tak já tam můžu vlastně přidávat uživatelsky generovaný obsah. Ať už to jsou nějaký komentáře nebo recenze nebo vlastně cokoliv, co tam uživatel přidá. A co je taky docela hezký, že člověk má vlastně nějakou kontrolu nad těma datama a nad tím, co se tam děje. Protože třeba ten Discuss, to ze začátku všichni používali, bylo to takový docela rozšířený, pak to najednou skoupili nějaký Číňani, byl tam problém s těma datama, najednou se tam začaly zobrazovat reklamy na nějaký pilulky na prodlužování penisů a takové věci. A bylo trochu, je to něco, co člověk nemá pod kontrolou. Tady je třeba vidět, že ono to dokáže tvořit pull requesty, takže pokud si to chcete jako nějakým způsobem moderovat, tak to můžete schvalovat. Pokud ne, tak ono to vlastně rovnou dělá změny třeba do nějakého toho masteru nebo kam to dáte. Další docela užitečná věc, když tvoříte nějaký content třeba v angličtině, tak je dobrý mít to nějakým způsobem zkontrolovaný. To znamená, tady ten nástroj, to není jenom takový klasický, že to kontroluje vlastně překlepy, nebo jestli jsem neudělal nějaký typo, ale ono to dokáže opravdu analyzovat docela do hloubky ten text, strukturu těch vět a jako složitý gramatický jevy. A tady je třeba vlevo vidět, já si dokážu předtím, než začnu něco psát, tak si nakonfigurovat třeba chci, aby to bylo formální nebo neformální, nebo pro začátečníky, pro experty a různý parametry a ono to pak vlastně dokáže kontrolovat
jakým způsobem jsem se vlastně přiblížil k těmhle těm cílům. Takže i když třeba mám gramaticky správně celý ten text, tak ono mi to pak tady může říct, jo, je to gramaticky správně, ale třeba nějakým způsobem to je složitý ten text jako na porozumění, jsou tam příliš složitý konstrukce. Nebo je to takový jako nudný, není tam moc jako engagement pro toho čtenáře. Takže i řadu takovýchhle dalších parametrů to dokáže sledovat, už vřele doporučuji. Co se taky hodí nějaké monitorování sociálních sítí, takže když třeba tohle konkrétně pro Twitter, když vás třeba někdo o vás mluví, ať už o vaší stránce nebo o něčem, co s váma souvisí a nezmíní vás přímo tím vaším IDčkem, tak vy o tom vlastně nevíte. A tohle to umožňuje definovat si nějaké vlastně fráze nebo klíčové slova a ty pak vlastně, když to někdo zmíní, tak dostanete notifikaci. Takže nejenom když někdo třeba mluví přímo o vás, ale když chcete sledovat nějaký topik, který vás zajímá, reagovat na to, když někdo o tom začne mluvit, tak tímhle se to dá hezky automatizovat. Mimochodem umí to třeba i Google, že si můžete nastavit nějaký alerty, kdy se objeví něco, co odpovídá nějakým klíčovým slovům, tak zase dostanete notifikaci. Teď se dostáváme k takovým zásadnějším věcem. Vlastně u takovýchhle těch stránek, jako zvlášť blogy, tak je vlastně klíčový, nebo vlastně u všech stránek asi. I když máte skvělou stránku, tak když ji nikdo nenajde přes vyhledávač, tak je to vlastně k ničemu. Ta stránka se musí dobře zobrazovat ve výsledcích a teprve potom tam ty lidi přijdou. A takže asi znáte SEO jako Search Engine Optimization. Dřív to bylo docela jednoduchý, dřív se prostě spamovaly ty keywordy. Když jsem si dal do nadpisu stránky 5x Java, tak jsem měl dobrý SEO, protože byl jsem najednou Java guru. Ale to těch metrik a toho, jak vlastně ty vyhledávače fungují, tak už je to docela komplexní, už je to složitý a je tam řada věcí, na které si člověk musí dávat pozor. A může se velmi jednoduše stát, že nějakýma těma změnama, i když já mám vlastně stále stejný content, tak třeba nějak si poškodím metadata nebo strukturu těch stránek a najednou se mi propadnou ty výsledky vyhledávání o několik řádů. Takže tenhle ten nástroj mi umožňuje vlastně analyzovat stránky z hlediska SEO, a je nejenom jako jednorázovou analýzu, ale vlastně kontinuální monitorování. To znamená, to třeba ze začátku mám hezký, ale pak tam udělám nějaký refactoring, nějakou větší změnu a rozbil bych si to SEO. Najednou mi ty stránky propadnou a já třeba o tom ani nevím. A tady ten nástroj vlastně je takový continuous monitorování tohodle. Začnou mi chodit notifikace, že se něco zhoršilo, že tam jsou nějaké chyby. Tady je příklad vidět toho, jak vypadá vlastně nějaký ten dashboard, kde vidíte různé metriky z hlediska toho SEO, co tam vlastně sledujete a že tam třeba jsou nebo nejsou nějaký problémy. Tady je už nějaký detailnější drill down, kde třeba vy můžete sledovat, že nějaký konkrétní problémy se vyskytují na určitým procentu stránek a zase si můžete kliknout hloub a říct, tahle a tahle stránka ty problémy obsahuje a můžete to nějakým způsobem řešit. Kdo z vás zná Lighthouse? Jo. Tak pro ty, co neznají, tak když máte developer tools, tak vlastně jedna z těch záložek je Lighthouse, která vám umožňuje vlastně dělat audit té stránky z hlediska nejenom performance, ale i různých jako best nebo good a bad practices z hlediska různých kategorií. A v tom Chromu je to hezký, ale bylo by dobrý, kdyby člověk to měl zase něco jako continuous audit. To znamená, já pokaždý, když udělám nějakou změnu, tak stejně tak jako po každý změně pustím unit testy a po každý změně kontroluji, jestli je všechno v pořádku, tak po každý změně vlastně zkontroluji tyhle ty good practices, tuhle tu performance a zjistím, jestli jsem náhodou tím, že jsem tam, já nevím, přidal nějaký nový obrázky, tak najednou je to mnohem pomalejší a ono celý tohle má smysl, protože od určitý doby Google začal penalizovat stránky, které mají špatný performance. Že dřív to bylo jenom o tom uživatelském zážitku, že ten uživatel třeba odejde nebo neodejde, ale teď vyloženě, když mám špatný performance, tak se budu hůř umisťovat v těch výsledcích vyhledávání. Takže tady pak zase můžete pak vidět nějaké detailnější metriky, které můžete sledovat a zjišťovat, na kterých stránkách se to jak rozbilo nebo nerozbilo v čase.
A co je na tom jako nejhezčí, je ta kontinuální, to kontinuální sledování těch metrik. A co se týče ještě toho SEA, tak jak jsem říkal, dřív to bylo takový jednoduchý, bylo to spíš o tom contentu, o tom mít všude Java, o těch keywordech, ale teď vlastně to, co strašně moc ovlivňuje ten rating té stránky, jak se bude umisťovat, tak je něco, čemu se říká backlinky. To znamená, Google vlastně skenuje web a zjišťuje, jaký tam jsou stránky a buduje vlastně nějaký graf toho, jak na sebe odkazují. A nějaký stránky, který navštěvuje hodně lidí, mají dobrou reputaci, nemají žádný jako malware a nějaký red flags, tak ty stránky, když na někoho odkazují, tak ty stránky vlastně získávají část jejich reputace. To znamená, čím víc já budu mít odkazů z nějakých kvalitních stránek, tak tím já víc budu mít sám dobrou reputaci, aniž bych změnil jakkoliv svůj content a tím líp se budu vlastně umisťovat v těch výsledcích vyhledávání. Funguje to i obráceně, když já budu mít nějaké farmy na linky, kde budu vlastně fejkovat ty odkazy na sebe, tak Google to dokáže vlastně detekovat a dokáže mě penalizovat. A tady ten nástroj mě vlastně umožňuje hledat vlastně, kdo na mě odkazuje, jaký stránky to jsou, jaký mají třeba nějaký, jakou mají reputaci, jak jsou důvěryhodní, jestli tam chodí nějaký trafik třeba z těch stránek. Dá se jim třeba zjistit, že vám někdo krade nějaký content, že vám někdo najednou začal linkovat nějaký média, anebo jenom, že někdo třeba na vás odkazuje a můžete s ním pak nějakým způsobem třeba navázat nějakou spolupráci a můžete tím taky zjistit právě ty špatné linky a pak je tam vlastně nástroj, kde vy můžete říct, s těma linkama já nechci mít nic společného, to je přímo integrovaný s Googlem a on je pak nebude započítávat do té analýzy, protože vy jste se explicitně vzdali těchto linků. Můžu si vlastně dát i nějaký research o svých kompetitorech a nepřátelích, takže třeba tady se můžu podívat, jak moji konkurenti jsou na tom, jaký mají linky, kdo na ně odkazuje a můžu se snažit nějak třeba okopírovat jejich strategii a zjistit, co oni dělají dobře, co bych mohl dělat taky dobře. A ty linky jsou jako taková hodně důležitá věc, ale jsou tam i nějaké další metriky, které tohle to dokáže měřit. Takže třeba integruje se to s nějakýma toolama jako analytiky nebo Google Search Console, která vlastně monitoruje výsledky vyhledávání v Google. A co je taky docela hezký, já si vlastně můžu definovat nějaký sady klíčových slov, jako třeba Java, Spring, takovéhle věci. A pak můžu vlastně v čase sledovat, jak se ty moje stránky umisťují ve výsledcích vzhledem těmhletím keywordům. Takže třeba tady můžu jako si říkat, jo, tady je všechno dobrý a najednou zjistím, že sice jako chodí lidi, ale měl jsem nějaký propad pro ty svoje keywordy, takže zase můžu zjišťovat, jestli se něco nestalo, jestli jsem neudělal nějakou změnu, která mi najednou ohrozila to SEO. Jo, já vám děkuju za pozornost, budu rád, když mi třeba pak se zastavíte a taky řeknete nějaký užitečný nástroje, který třeba používáte nebo který se vám líbily. A jestli máte nějaké otázky, tak se ptejte. Tenhle nástroj, jak tady byly vlastně všechny takové ty diskuze o, jak měl Láďa Prskavec, ten Jamstack a ty statické generátory, tak tohle je vlastně nástroj, který je na tom nezávislý, který jenom jako sebere ten vstup od toho uživatele a nějakým způsobem ho pak dokáže někam uložit do toho gitového repozitáře. Ale co se vlastně pak stane, že pak už ti naběhne tvoje vlastně jako pipeline, která zjistí změny v té větvi a znova zbuildí tu stránku. To znamená, to, jak je to rychlý, není vůbec závislý na tomhletom nástroji, ale je to závislý na tom, jak rychle se builduje ta tvoje sajta. Takže když máš třeba nějaký inkrementální build, který ty generátory většinou umějí, tak on zjistí, že změna byla jenom na jedné stránce v jednom bloku textu a udělá to třeba za pár vteřin. A
a pak to nasadí a pak třeba se musí propagovat zase do nějaký té CDNky, kterou máš, ale už je to závislý vlastně na tomhle jenom. No. Jo, je to vlastně na GetsBeam, což je ten statický generátor a je to deploynutý na tom Netlify, což vlastně dělá tu CDNku, ten build a stále to nějak funguje. No. Tak jo, tak díky. Co? No.